pozor! 1 minuta do startu! Seconds! 30 vteřin! The race can start anytime in next 15 seconds! Po startu, tak tohle byla obrovská smůla většiny startovního pole. Podívejte se na to. Nepříjemnost těsně po startu. Sto 29 závodníků z 32 zemí se vydává na trať, ale podívejte se na tu nepříjemnost, která se stala hned po startu. Určitě to za pár chvil uvidíte v záznamu na obrazovce. Závod je vypsán na 1 zaváděcí kolo a potom 6 hlavních okruhů. Teď se podívejte, tam to šlo zemi a druhá polovina startovního pole už přes ten balík neprojela. Takže velká nepříjemnost hned z úvodních metrů prvního závodu světového poháru tady v Novém Městě.